vás chcela opýtať, ako sa vám páči na tohto ročnom summite Evolve? Je to naprosto skvělé. Prečo? Špecifikujte. Jsou tady perfektní řečníci, perfektní atmosféra a jsou tady právě i zahraniční hosté, takže je to naprosto skvělé vidět všechny ty úžasné lidi a odborníky z našeho oboru. Mm-hmm. A který řečník se vám páčil nejvíc? Baláš a Katrina, to jsou dva řečníci, kteří se mi líbili nejvíc. A Katrina kvůli čemu? Protože se známe dlouhou dobu a já mám rád její přednášky. Aha, a využíváte aj napríklad to, čo ona radí, alebo čo sa vo svojich prednáškach hovorí aj na nejakej dennej báze? Snažím sa ji používať ako inspiraci, áno. Dobre, a ako hodnotíte tohto ročný summit oproti minuloročným? Tenhle summit, nebo tenhle ročník summitu je daleko lepší než ty předchozí, právě i to organizací, ta organizace je daleko lépe zvládnutá než minulý ročník a místo je super, všechno, já nemám žádnou výtku. Dobre, tak teda ďakujeme veľmi pekne.